můžete teda využít domy, můžete se je podepsat, les. Můžete tady využívat zahrádky. No takže jako, jo, si myslím, že to je dobrý, ne? Jako, co na to říkáte, pánové, tedy, Diamonde, co na to říkáš? Ale já se jdu dočasně zabydlet. Strengu, víš co, já tomu dám šanci. Dávám ti šanci další a věřím, že tentokrát mě neskloneš. Hele, já ne. Děkuju moc, Minik, za skletona, děkuju moc, ale to nemusíš, ale děkuju moc. Jo, prosím, Play, prosím. Hele, Diamonde, Maty, kluci, pojďte za mnou. A asi sem pro věci, ne? Nějaký, který máme se nějak dát. Já ty všechno pnesu už. Určitě. Začneme stěhovat. Já bydlím v Enderchestce už. Jo, hele, kluci, tak my jdem na chvíli teda, děkujeme Strengu a my se jdem teda povídat do jiné rumky zatím, asi na chvíli. Jasně, ale... Jděte k sobě, hoši, jděte si pro věci, zabydlete se tady, já jsem jenom rád. Děkujem. Díky, Strengu. Nemáte vůbec zač,